vás srdečně zdravím, tady je Radžinš Pranapaty a vítejte v Karmikoidu pro Českou republiku na měsíc únor březen. Bude se nám to tak trošičku přelívat a Karmikoid jako takový se bude zaobírat karmickými vlivy podle učení grožňanského mystéria. No a my se podíváme tedy i na to, co všechno musíme zahrnout do toho, co se děje. Když uděláme rychlý vhled pro začátek, pro pořádek, tak to, co nám působí jako první, je ultron nového začátku. Že karmický uzel nový začátek je pro naše tisíciletí, tedy než se prostřídají všechny karmické cykly, tak bude působit tento karmický uzel, což je uzel karmického vyčištění, který zamezuje přelévání tragických situací do nových tisíciletí, co znamená, dochází k tomu, že se věci zakončují a neopakují. A aby se tak stalo, tak je potřeba urychleného vzestupu vědomí lidstva a je potřeba, aby lidstvo chápalo, že když něco udělá, má to své důsledky a tento karmický uzel se postará o to, aby se ty důsledky nepřelily, ale aby se jim vlastně už zamezilo. Tak to není tak úplně špatné tisíciletí, řekněme. A ve světové karmě nám v roce 2018 působí karmický uzel tribunál, tedy na úrovni světové karmy. Tribunál není jeden z lehčích karmických uzlů, naopak je jeden z těžších. Působí zejména na USA, Francii, Srbsko, Ukrajinu, Čínu, Albánii, Belize a Brazílii, to jsou státy, na které nejvíce působí, nicméně jejich vliv nebo vliv tribunálu je tu na celý svět a přináší nám téma spravedlnosti a také to, že jsme zodpovědní za naše činy napříč časoprostorem a tribunál často odkrývá složité politické procesy a skryté mechanismy jednotlivých států. Když se podíváme na Karmikoid pro Českou republiku, tak jsem vytáhl kartu rezonance. A rezonance představuje hledání duchovní pravdy, což je něco, k čemu budeme v tomto roce všichni vedeni. Budeme procházet růstovými zkušenostmi a když na nás bude působit negativní část tohoto karmického uzla, když se necháme, řekněme, zatáhnout do různých her a manipulací, tak potom se ocitneme v energii odsuzování a veliké zloby, takže se bude pravděpodobně i společnost nadále štěpit. Jde o to, že pod tímto karmickým uzlem bychom se měli všichni uvědomit, jaká je naše cesta a podle čeho bychom ji chtěli tvořit, protože se zdá, že to chybí jakási základní představa pro život. Tak to jsou obecné energie, které tu působí. No a teď už se pojďme podívat na jednotlivé regiony. Já začnu libereckým regionem, kde nám působí karmický uzel sestup pro měsíc únor a březen, který přináší zkázu a přináší také řekněme, otřes základů. Takže ti, kteří žijí v libereckém kraji, mohou pozorovat, že se plány přetřásají, že věci nejsou stabilní a jisté, takže nemůžeme ani počítat s tím, že když najdeme práci, že ji budeme mít na dlouho, že když rozjedeme projekt, že se nám v něm bude dařit dlouho. Takže tyto dva měsíce zejména a se budou otřásat základy a to proto, aby spadlo to, co je falešné a co není založené na něčem pevném, solidním. Takže se to děje pro dobrou věc. A co se týká, a teď bych se měl asi přesunout, Ústeckého kraje, tak v Ústeckém kraji, a já si posunu trošku mikrofon, abyste mě dobře slyšeli, tak v Ústeckém kraji nám působí karmický uzel kosa. A kosa jako taková představuje fázi růstu.
Ukazuje se ale na to, že se potlačuje zájem mladých lidí, mládeže, dětí. A to proto, aby ta energie, která jim není dána a která jim není přisouzena, se využila na dokončení nějakých starých věcí, které byly dlouho otevřené. Takže se ty děti a ta mládež odsouvá na druhou kolej, aby se mohlo něco dotáhnout do konce. To potlačení je až do meze jakéhosi popření. Takže v tom Ústeckém kraji se vlastně bude velmi těžko řešit cokoliv kolem dětí. A nebudou tam příjemné energie kolem toho a ani příznivé. Ani příjemné, ani příznivé. Takže pokud chcete mít nějaký soud ohledně dětí, ku příkladu, zkuste si ho dát na pozdější měsíce, nikoliv na únor a březen. Když se podíváme do Karlovarského kraje, tak tam máme karmický uzel Únik a tam je už samotné pojmenování toho karmického uzlu zajímavé, a to z hlediska toho, že ten únik představuje touhu uniknout z regionu za něčím lepším, ať už je to práce nebo životní partner. Co se týká vlivu karmického, tak ten působí hlavně na partnerství, tak pozor v tom případě, když vás to táhne srdcem k někomu jinému, protože to není, zdá se, čistě láska, ale je to šmrcnuté regionální karmou. To je to vlastně, co se tady celou dobu díváme, na regionální karmu. A ta regionální karma vlastně říká, že pokud se spojíš se svým srdcem, tak ucítíš, že lásku najdeš ve svém regionu. To je velmi zajímavé. Takže pokud tam někdo řeší vztahy, zkuste to zohlednit. Co se týká Plzeňského kraje, tak nám tady působí dohoda, ve které se nám završují staré věci. Ty staré věci se završují proto, protože je to podmínka pro nový začátek. Je to trošičku podobné s tím Ústeckým krajem, ale tady už jsou v podstatě karmicky o krok napřed. Když se podíváme do Budějovického kraje, tady je tady za mnou a já se asi trošku zase přesunu, tak v Budějovickém kraji nám působí karmický uzel síla, který hovoří o tom, že je síla využitá špatně, je tam potřeba hlídat nějakým způsobem správný záměr. Ten správný záměr tam hraje velkou roli. Když se posuneme do Jihlavského kraje, já už se trošičku posunu zpátky, abych byl víc v obraze. Když se posuneme zpátky do Jihlavského kraje, tak je tam mlha. A tam je zajímavé to, že lidé mohou prožít hodně zkušeností se zrádci různého druhu, ať už v citovém životě nebo v pracovním životě. Tam jde o to, že zrádce, ať udělá, co udělá, tak nemůže zlomit hrdého ducha. Já tam cítím v tom Jihlavském kraji, že to nebude jednoduché, ty dva měsíce, že skutečně se lidé budou moci potýkat s těmito situacemi často a i to nastavení časové bude dost nepříjemné a nepříhodné, že budou vmanipulováni do nějaké situace, kde nebudou moci jednat jinak a podobně. Nicméně tím se i něco splatí z té karmy. Jo, že vlastně ziskem těle z těch karmických vhledů je vždycky nějaká splátka. Takže to, co si tady říkáme, není předpověď hrůzných událostí, ale předpověď splátkového kalendáře. Řekněme to takhle. A v Brněnském kraji nám působí karmický uzel očista. A očista jako taková, já se na to trošičku naladím ještě. No, je tam osvobození od nižšího, což trošičku dává křídla těm Brňákům a vůbec lidem v tom kraji. Takže tady bych řekl, že je hodně podporující vliv. Že to očištění od nižšího, to je nějaký proces, průběh, že už to probíhá, mi chodí a teď už tam budou ty zisky.
Když se podíváme do Zlínského kraje, tak tam máme Kotrmelec. A Kotrmelec, no, už to samo slovo, že jo, když uděláme Kotrmelec. Neříkám, že všichni budou dělat Kotrmelce, to zajisté ne, ale ten karmický uzel říká, že dlouhodobý vývoj nikam nespěje. A ten Kotrmelec je vlastně výhodou, když se stane. Takže pokud někdo zakopne v brněnském kraji a udělá ten Kotrmelec pomyslný, je to jako kdybyste zakopli o bludný kořen, ale na druhou stranu, že se vrátíte do toho dobrého, ne do toho, kde jste bloudili. Dále tady máme Ostravský kraj a v Ostravském kraji nám působí mráz. A tam je hodně důležité to, abyste věděli, že není dobré přihřívat si polívečku jeden druhému, ale že je důležité vnášet nesoulad do věcí a i ta karma vás v tom bude trošičku trápit, bude chtít, abyste rozčeřili klidnou vodu, protože tam stojí voda jednoduše a dynamika se udělá tak, že se zamíchá v té vodě pořádně vařečkou, ale rozhodně to není o přihřívání té polívečky. V Olomouckém kraji máme karmický uzel mes. Tam se mi zdálo, když jsem se na to ladil, teď jsem se trošku rozmožil, možná to budou dělat i v tom Olomouckém kraji. Je to o světelném pojetí sama sebe, co znamená, že v Olomouci se budou lidé hodně duchovně probouzet tyto dva měsíce, zejména ti, kteří byli v nějaké karmické pasti, ze které nemohli uniknout nebo měli nějaké karmické dluhy, a teď tam dojde k tomu přestřižení a k tomu osvobození a duše se bude moct probudit. Protože znáte to, někdy si říkáte, proč ten člověk dělá pořád dokola ty samé chyby, proč se nepoučí. No, protože máme každý jiný svoji osobní karmickou síť, každý jiný máme nějaké základy a předpoklady pro to, co žijeme, a zdá se, že konečně dojde k velké úlevě v Olomouckém kraji, tak za to jsem velmi rád. No, dále tady máme Pardubický kraj a v Pardubickém kraji máme karmický uzel Nový začátek. No, tam je pozor na sebeobětování, protože to sebeobětování je důsledkem kompromisu, takže v podstatě ta karma chce, abyste nic neskrývali. Abyste neskrývali své pocity, jak to máte, abyste nedělali žádné plané kompromisy. A v momentě, kdy uděláte kompromis, tak ta karma, ten nový začátek vás nafičí hold do vyčištění, abyste to pěkně zvládli. A ostatně rezonuje nám to s Ultronem, vidíte? Takže tam se to spojuje s Ultronem, ve kterém jsme. V Královéhradeckém kraji, teď nevím, ne, tam jsme nemluvili, Královéhradecký kraj má karmický uzel Stan a Stan ukazuje na to, že tyto dva měsíce bude hodně přenesená odpovědnost na ženy, a to v tom negativním slova smyslu, že je tam přenesená z větší části nevědomně třeba partnery, kteří se nestarají o nějaké věci a nechají, ať ty věci řeší ženy. A ještě navíc ty ženy to vtahnou finančně a ty ženy jako kdyby měly ještě menší, nebo jako kdyby mají ještě menší výdělky. Takže vlastně je na ně přesunutá celá ta tíha. Takže zdá se, že v tom Královéhradeckém kraji by si měly ženy už taky trochu dupnout a poprat se svojí karmou, protože to za ně nikdo neudělá. Ženy by si měly vyjasnit podmínky ve svých vztazích, a to jak osobních, tak vlastně vztazích pracovních. Pokud tam je někdo, kdo nemůže vyjít se svým platem a ví, že prostě dělá všechno pro to, aby vyšel, bude čas si říct o přidání a podobně. No a v neposlední řadě tady máme Středočeský kraj a Pražský region. Ve Středočeském kraji nám působí duch a duch říká, že člověk má právo být
součástí sletu rodiny, že nikdo nemá právo ho z té rodiny vylučovat. A tady zase ta karma je jako vyzývatel, co znamená, pokud cítíte, že jste vylučováni ze své rodiny, přihlaste se o svoje místo, deklarujte svoje místo, nenechte se někým vystrčit, vystrčte zkrátka vy ty růžky a už taky někoho trkněte v té rodině, kdo si tam moc vyskakuje. A co se týká pražského regionu, musím říct, že přeci nepřináší nic moc dobrého pro Prahu. A ta Praha se bude zmítat hodně v píše, v sobectví, v ješitnosti, a bude tam hodně zneužívání a manipulace, což nejsou moc příjemné energie, ale zdá se, že to je takový kotel, ve kterém se něco teď vaří a my nemáme ještě pátrat po těch výsledcích. Takže držím vám palce. A my se uvidíme v dalším karmikoidu, třeba někdy příští měsíc. Mějte se krásně. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Chandra, Giri, Bansuri, Machalová, Žaneta, Šust, Marlén, Šulcová, Iveta, Svorňová, Zdenka a jednorázní patroni Atrin, Buzek, Tadeáš, Cichá, Jarmila, Císařová, Zuzana, Cerelová, Helena, Duvková, Vladislava, Ederová, Vendula, Filařová, Martina, Frídecký, Robert, Gregorová, Vladislava, Chotašová, Bohdana, Jánošíková, Martina, Kalincová, Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kolínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mozéšová, Libušan, Gohová, Simona, Ondráčková, Jana Pisatová, Petra Razimová, Lucie Rozeňová, Ivona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdeňka Svítící, Beruše, Vachulová, Jana Vedlichová, Hana Vlková, Petra Zouharová, Marie Žurková, Květa a anonymní patroni. Děkuji pěkně. Thank you.